Zahájení veřejného projednávání nového metropolitního plánu je především příležitostí, jak se zapojit do tvorby budoucí podoby hlavního města, a to jak pro jednotlivé městské části, tak i pro širokou veřejnost. Je to jeden jako nejvýznamnější dokument, strategický dokument tohoto města. A jsem ráda, že jsme stihli termín, který jsme slíbili, a že vlastně od dnešního dne bude zpřístupněn veřejnosti. V rámci toho seznamování se může veřejnost přijít jednak sem do kempu, kde bude výstava s odborným výkladem, bude po Praze jezdit informační stánek, celkem navštíví 17 míst a zahájí svůj provoz 2. května. Bude také samozřejmě všechno k dispozici na internetu. Mezi hlavní cíle nového metropolitního plánu patří zamezit rozšiřování městské zástavby do krajiny na periferii města. Místo toho by nové budovy měly být stavěny především na místech starých továren a plán také zavádí celoplošnou výškovou regulaci zástavby. Hlavní priority pro Prahu jsou samozřejmě dostavba obou okruhů, větší koncentrace zástavby směrem do středu města, nikoliv na těch okrajích. My říkáme, že ten plán je stabilizační, tedy on nevytyčuje nějaké nové velké rozvojové plochy, skutečně v drtivé většině území stabilizuje stávající stav. A jeho význam spočívá v tom, že se vlastně jako první plán odchází od toho principu, že hodnotíme jenom funkční plochy ve městě, ale snažíme se více dbát na charakter jednotlivých částí města, na charakter zástavby. Metropolitní plán navrhuje pravidla rozvoje Prahy na příštích 15 až 20 let a vzniká už od roku 2012. Institut plánování a rozvoje očekává, že v rámci právě zahájeného procesu veřejného projednání bude nutné zpracovat tisíce připomínek, což si vyžádá svůj čas. Jednotlivé připomínky přitom bude možné podávat pouze od 27. června, a to po dobu 30 dnů, s tím, že do té doby bude mít veřejnost prostor, aby se s novým metropolitním plánem seznámila. Milan Řepka, Televize Praha.